Tak, krásný dobrý den, drazí krvesajové, vítejte u finálního partu na Let's Play na hru Vampire the Masquerade Bloodlines. A já nebudu moc kecat, abych neničil atmosféru, nebo nebudu kecat o tématu, jenom vás upozorním, abyste si počkali na konec dílu, protože tam bude nějaký kecando a bude docela důležitý. Takže to by bylo jen tak pro začátek a teď už jdeme na finální setkání s princem a vrátíme mu všechny ty noci, kdy nás zneužíval svou neobyčejnou nadvládou a my jsme mu museli poskakovat a podržet. Ne, to ne. To ne zase. Ale už se mu konečně pomstíme, Parchantovi jednomu. Ty mě vidíš, a co s tím jako uděláš? Bam! Nic. Ani nevystřelil. Srabáci. V uniformách. To jsou teda kolegové, co ty jo? Tak prostě ke mně šel a oni ho oba dva synchronizovaně každý do jedné lopatky ho trefil. Fajn, ty jsi chudák, já se ti nemůžu smát, tebe musím litovat. Prostě kamarádi tě podrazili, co? No ale promiň, jde to dost špatně. Protože si mě chtěl přece jenom ublížit a to se nehodí. Tady pomačkáme čudlíky! Čudlík. Buttons. Buttons. Dost! Kde ten výtah, sakra? Vždycky mi ho volal Tlusťoch, ale ten už nemůže. Tady si. A už tady je uklidili, už tady není krev. Zavolí nějakou hadrošmudlu, která to tady vytřela do čista. Mimochodem, kolik mám krve, na boss fight docela dost. To by se dalo zvládnout. Jak se jmenuje ta slavná uklízečka? Ježíš Maria. Stará Kadrnšková? Já nevím. Jedem. Udržba! Nic. Šerif shlíží na město a říká si, v tomhle městě jsem zákon. Ne, neříká. Tak. Fero, co je? Fero. To je tak podezřelé. No a kudy jako já mám jít? A tady ještě po... Zamčeno, aha, nebo... Vylámaný čudle. Dobře, tak tohle úplně není ono. Vezmeme to postupně. Pobereme náboje. Stalker? Mají ty kravaty, to je hezký. Nosí vůbec policajti? To je blbost, když policajti nenosí kravaty. A v Los Angeles možná, jo. To je možné. Ale u nás... Otevři... Není tady nějaká morfinová tabletka třeba? Estrogenová tabletka? Vlastně kap... Čo by mi bylo? Prodat to už nejde. Prchnout to, co tu už nemůžu. Tohle je úplně totiž finále. Padni a uhni. Not here. Exit. To je zvláštní. To jsem si moc nepomohl, co? Ne. Au. Hudba. Ano, v takovémhle rytmu mu asi momentálně buší srdce. A nebo už taky třeba ne. Adios, amigo. Kdo tam do mě střílí? Zbraně lidi nezabíjejí. Já jo. Ha, tady mám jít. Tak když dovolíte, mladý muži. Kdo to byl? Co si to dovoluješ?
spolkl zbraň. Se udusil bouchačkou v krku. Au. Ty jseš tu, hej, dej pokoj. Si dobře pamatuju, co bude tady, tak to bude docela sranda. Že tady se na mě vrhnou takový svoťáci. Odemkni to. Ne, ani ne. Ni. Fuck yeah! Starkop! No už jsou tady. To bude úplně mazané. Má suicide. A polehali si kurňavšici. Jeden zůstal. Poslední Mohikán. Jsou obrnění kurně jak želva. Želvy ninja. Ne, to jsou, oni mají masky hezký. Hezký masky. Kde jste se tu zase vzali? Takhle ne, chlapci. Pokud vím, tak jich ještě docela dost nahoře. Ale to už nevím jistě, to už zase hádám. Nihao! Ježiš, to bude trvat dlouho. Ne, nebude. No tyjo, tady jich je jak... oven. A dokonce jeden zbyl na posilněnou. Fízla na kuráž. A nějak tak je to dál, no. Jo, rura. Jururu. Kde to má vršek? Jak to, že najednou můžu lézt jak vetřelec a předtím to nešlo? Wow. New location? Hell yeah. No co bude? Prázdno jako v hrobě. Tyjo, tady je stavba nějaká. Slyšíš meluzínu? Už ne. To z tebe vypadlo. Anakonda! Teda, ta tvoje anakonda. Ha, taky jednu mám. Tady, přímo tady. Kdo mě viděl, vytáhnu na něho anakondu. A bez dvojsmyslů furt, ne? Jsme dospělí, ne? Aspoň většina z nás. Fajn, kašlu na vás. To byla masová suicida. Jau. Dobře, jak chceš. Já to chtěl udělat po dobrým, ale ty to chceš ještě pohodnějším. A zas takovej dobrák nejsem. Ne. Nope. Co to je, prosím vás, toto? Neprůstřelný plachty. To by se hodilo kapitánu Jacku Sparrowovi. Kde je ten třetí? Oběd vám, neruš! Já nevím, co to je za týpka, to je nějaký Superman lidský úplně. Protože vidíte 168 a stejně to s ním vůbec nepohnulo. Nevím vůbec, co to je, ale má na sobě výbušninu. Má na sobě výbušninu Astrolite. Jestli si ho pamatujete, tak ho tady nastražíme do výtahu. Nastražíme ho do výtahu, ale naštvalně, protože mě překazil oběd a potom jsem nerudný, když jsem hladový. A pošleme jim to nahoru, ti budou překvapení. Kabum!
Ještě ne. Ještě ne. Za chviličku. Každou chviličku. Co to bylo? Mě to zasáhlo. Tak moment, reload. Tak jsem zpátky. Už jsem získal i ten astrolit. A tady tohle možná byla i dokonce upír. Sice si tím vůbec nejsem jistý, ale je to možné. Protože on to byl možná příbuzný toho Lacroixe. Lacroixe, nevím. Řekl, napsal tam Lacroix, že říká help. Takže to možná řekl on, ale taky možná ne. Takže moment, já si to savenu. A nastražíme bumbu, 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 bumbu. Nastraž. A nestraž. No, tak hezky, tak hezky, tak hezky, já čudla. And run! I don't wanna die! No, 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 no. Tady už by mě to zasáhnout nemuselo. Že ne? Dobagru se ještě už to vybuchlo, mám dojem. To je dobře. Zamčeno? You don't say? Yes. No. Jsem docela zvědavý na ten boss fight. On dokáže, jestli mě na něho zabere ta taktika, tak vám možná i ukážu, jak to udělat strašně snadno. Ale jestli ne, no tak to bude veselé teda. A veselé v tom smutném slova smyslu. Dolů prosím, pane Víta. A ten výtah pořád jezdí, to je zajímavé. Tam vybuchla výbušnina, která minule srovnala se zemí celé skladiště a výtah jste z obsidiánu postavené, ne tady tohle? A ne, neříkám to proto, že obsidián je v Minecraftu. Říkám to, že obsidián je trvanlivý materiál ve spoustě hrách a nejen v hrách, taky dokonce v reálném světě. Znáte to, ne? To je takový to drsný. Reálný svět. Grafika je naprosto super, ale příběhová linka stojí za prd a obtížnost je fakt nemožná. I když to záleží na tom, jaký původ je vám náhodně vybraný. Aha, to už jsem psal do nějakého komentáře a sklidilo to docela úspěch. Celých 9 palců nahoru, ježiš. Maria, to je úspěch. To je skoro víc než jedno moje video. No, to je smutné trošku, nevadí. Že bych to psal k Nejfejkovi? Na tom ani nezáleží. Tak. Proč jdu dolů, když se musím dostat nahoru? Aha, tady jsou ty dveře, že? Ne, jo, těma musím mít. Super. Žužo! Tady mi to nějaké podezřelé povědomé. Ne, já jsem tady. Tak takhle ne, vašnost to, takhle ne. Proč nejdu po schodech? Proč jsem zas tak zmatený? To jsem ani nekouřil žádné pampelišky. Kecám, dal jsem si hermánek. Lampa, blbá. Jsem tlustej, že ani dveře nejdou zavřít. Tak, tady jsem v tom patře a tady musí být někde nějaká cesta. Že bychom to probli na druhou stranu. Wamp, wimpy. Výtah, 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 šeby. Žeby, ne. Ne. Dolů, ale já chci nahoru. Je, jde to nahoru, dobrý. Dobrý, dobrý. No, tady je klídeček po neděli, ne? A výtah, výborně. Už se blížíme k vrcholku. 7, prosím. Teďka se dostaneme vám do toho patra, které obývají upíři. A to je sranda, protože tam se potkáme vlastně s naším klanem. Oni tam budou vypadat úplně stejně. A budou stejně v oblečení jako já. Ale nebudou zase tak výkonní jako já. Ale jsou všude a pálí po mně. Vidíte je? Tam jsem já. Jsem tady úplně zrcadlově obrácený všude. Go, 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 no, no, no. Ano, prosím, otevři to, otevři. Zabil jsem sám sebe, to je taková, zavání to metafyzikou. Ha, umřel jsem. No, tady se vypínají v tom, sakra, kdo bude zavírat dveře? Tady v tom komputeru, tam co tam byl za play, se vypínají
vypínají světla, ale ono je to víceméně na nic. Teď už jo. Ty máš taky meč, to je super. Jsme mohli být kamarádi, no, ale... Bratři v meči jsme mohli být. Já se budu teďka troši lilinku šetřinkat. Abych, že se nám blíží ten finální boss. Není zas tak těžkej, si myslím, ale dá se taky bez problému skapat. Můžete zatím hádat, kdo by to asi tak mohl být. Je, krevní bankář. Koukáš na město? Můžu koukat s tebou. Thank you. Šupí to presto. Máme hodně na práci ještě. No, hodně ne, málo, ale... Nemůžeme se zdržovat. Čím kratší video... Vlastně teďka už není třeba, že to nějak natahovat. Už jste viděli, co se dalo. A já se docela těším, až tady tu hru dokončím. Protože v podstatě se mnou od začátku, co jsem začal nahrávat. Klidně si schválně... Pusťte nějaký starší díl, jestli vás to zajímá. Vypadal jsem úplně jinak. Mluvil jsem tam úplně jinak. Myslím, že jsem se strašně moc posunul za tu dobu, co to natáčím. Tak je to skoro... Co to tady děláte, kluci? Třeba vyjde z těch dveří. A třeba taky ne. Pojď. Já budu čekat s tebou. Tak co myslíš, že vyjde? Jak mě pozná? Jak pozná ten rozdíl? Už nijak. No... Vela, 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 vela. Oh, ty jsi mě neviděl? Ne. A vidíš tohle? Jo, všiml si. Chytej, manželská hádka. Pitomá židliska. Sakra, když jsem ho měl asasínovat. Tak ne, výtah. Tam bude boss fando tam bude. Boss fighto. A to bych si měl teda ale prozichr save note. Prozichr. No. Čup. Jo, tady to savenu. A 3, 2, 1, moment pravdy, kdo pak je finální boss? Šerif! Gorila! Tak jo. Káčko. Ranged weapons si dáme. Jo, ranged weapons dáme. A bude to. What? Moment, tohle je nějaké zmatečné. Co to bylo? Jak se ti to povedlo? Sakra, já si tam chci dát, ale... Melee weapon. Tochmachmlama na blade. Ranged weapon. Hele, já se s tím nebudu nějak otravovat. Já to normálně vezmu do pazury. Normálně to čapnu takhle. On si tady se mnou tak bude chvilku pohazovat. On tady poskakuje nahoru a zase dolů. Takže vy musíte jako na těch schodech nějak mu hýbat. A navíc se strašně rád teleportuje, ale já si ho počkat, já se potřebuji nahnat do té jedné dané polohy, dobré. Kde se, šerife? Tady. Za mě se vždycky teleportuje. Za mě se vždycky teleportuje. Oh no, always. Ne, bloodbath, ne, to jsem nechtěl. Homicide. Ale kůž, chlape. Za mě, co? Jasně. Yeah, run, you little bitch! Za mě, au. Já jsem stiskl špatné tlačítko, jak je v mém zvyku. Kde je? Tady! Tyjo, na bok, hej, tak to ne, ty podvraťáku. Takové podrazy na mě neskoušaj. Za mě, no jasně. Nevidíš, že jsem pil? Oni se nakonec si střelný zbraně na konci a jí hodí. On vždycky sekne a paralyzuje mě na chvilku, tak proto se tak jako zaseknu vždycky.
Tady je špatné místo pro útěky. A dost! A dost! Ha, za nula? Jak za nula? On se teďka ještě přetransformuje. To je kýč jak hrom. Podej mi ruce. Mě tady mrskne a budeme ho muset... Ježiš, tady tihle hajzlici. Ale ještě, že tady jsou páni policajti, oni jsou takové přírodní zásoby krve. On je po nás taky háže. Jako ten boss fight by mohl být úplně epický, kdyby to fakt nebylo tak mizerně animované. Tak, já se tady zregeneruju. Oni taky po něm střílí, což je super. Hej, nepřestaň mi ho brát, nemůže být jenom tvůj. Ale vždycky mi tady strašně štvou tady tyhle malým cíti. Musí, ideální na to, buď ho můžete střílet, což je strašně otravný. Nebo on si na vás takhle taky zařve a je potom sranda, no. Ale je nutný zapnout tady ty světla. Zapnout tady ty světla a ono ho to tak nějak sundá na zem. On nemá rád světlo, on nemá brejle totiž sluneční, no. Asi z toho důvodu. Proleď, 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 kde seš? Tak to si děláš srandu, já ti říkám proleď. Proleď! Kde seš? Kde seš? Tohle je nudný a trapný, kde seš? On tady na mě háže, tak já si ho jdu nalákat po to světlo. Co to bylo? To byl taxík nebo co po mně hodil? Hele, tak takhle, ale ne, vleď do toho. Vleď? Co to je toto? To se ještě nestalo. A tohle mě nebaví. Co ty chceš? Běž pryč. No, jo, do světla. A jdeme do něj, on toho moc nevydržá. A nevstávej. Nevstávej. Je tady ně... Starcop! Starblood! Jak kdybyste nevěděli, co je Starcop, tak to je starý český komiks. Nedivím se, že ho neznáte, já jsem ho, to bylo taky daleko před mou érou, já jsem ho nahoru našel skrz jedno představení divadelní, to je jedno. On ji zase paralyzoval, to je trapas. Hele, tak já se tady ještě občerstvím, on toho stejně už moc nevydrží. Ale dost! Pojď sem, neboj se, stejně by tě nakonec zabil, tak já to... Budu mít žaludeční vředy, pokud mě budeš pořád rušit. Chiropteran behemot. Tak, jdeme zapnout druhý světýlko a už ho snad uzemníme. Bad signal! Po mně hodil fízla. Sundal jsem ho, je na zemi, není. OK. Pitch. Pitch létající. Co to nehází, to půjď. When the night is dark, and the moon is only light we see, I won't cry. Tak. To by bylo už jenom finální záběr a je dohráno. No, rychlej. No, nazdar. No, už mu spadl hřebínek, má z nás strach a teď si tady prostě zoufá. Měl jsem tě té noci zabít, se stejný jako tvůj stvořitel.
Ale já mám pořád svůj sarkofág, takže mi můžeš políbit. To se nám snaží říct. Ale já mám key. Klíč. On si pořád již nejvně myslí, že nás může tak jako nějak ovlivňovat. Kde pak? Give me the key. Ni. I said, give me the key. Tady máš klíč. Parchant jeden. Kravaťácký, skorumpovaný. Bez tak seš politik, co? Seš vlastně? Kuijini nás všichni zabijí. Houby, Kuijini už jsou všichni mrtví. Takže mi tady nevykládej něco. A já vás teď možná překvapím. Já mám sice možnost, abych otevřel ten sarkofág sám, ale já mám takové tušení, že se mi do toho úplně nechce. A tak mu řekneme, chceš klíč? Fajn, užij si ho. Je to dárek od anarchů. Papa. Vyhodíme klíč. On se tady bude tak šápat. Frajersky odejdeme. Neotočíme se ani, protože jsem těžký borec. A teď? On si myslí, že vyhrál, ale co se stane? On si teďka myslí jako, že zvítězil mimochodem, ale to je... No. Nebudu rušit. Užijte si to, jak se plazí. Jak odemíká... No takhle nějak odemíkám dveře ve 3 ráno já, no. Jo, přesně takhle. Teď ještě chvilku, jo. Takhle přesně vypadám. Teď ještě chvilku váhám, který ten klíč je správný. Boom, love jig. No, co se teda stalo? Co bylo v tom sarkofágu? Co třeba... Umije? Co? Co myslíte? Tady je Jack. A tady je původní obsah sarkofágu. Si užívá vyhlídku. A tady je řidič. Nevím, co je zač. Já vím, co je zač, ale je podezřelý. Driver. No a to je ono, přátelé. Dohrál jsem hru, která se mnou byla od začátku. A vlastně druhou hru na tomhle kanále. Fuuu. Co teď? Já doufám, že jste si to užili. Tak, krásná písnička, ale ji s dovolením trošku stlumím, protože jinak by mě nebylo slyšet. Zvláštní. Ještě se nám to tam zaplo. A tak, co jsem teda chtěl na to info. V popisku videa najdete takový malinký bonus. Jedno je fejkovní fan trailer, ending tady téhle hry. Těch konců je samozřejmě víc, ale tenhle je takovej, ze kterému se nedá jen tak dostat. Mohl by vás pobavit. A taky tam budou 3 fejkový trailery. Na fejkovej film Vampire the Masquerade Bloodlines. Je to fanouškovská... To je hrozné. Je to fanouškovská tvorba. A je to vlastně sestřih z různých filmů, ale mi se to hrozně líbí. Třeba se to bude líbit i vám. Říkám si, že je škoda, že tady ta hra ještě není natočená. A taky, co se týče nějakých plánů do budoucna. Brzo natočím informačku, ve které vám dám vám, divákům, možnost vybrat si nějakou hru z toho. Pokud se nevyjádříte, tak si asi vyberu nějakou sám, ale stejně bych byl raději, kdybyste si něco vybrali. A mluvím i k vám, co normálně nekomentujete, vy víte, o kom mluvím. A zároveň mám teďka tak nějakou práci s vánočním speciálem. Bude takové speciální videjko. Nevím, asi to celkem určitě nebude nějaký gaming, ale ještě nevím, jestli to mám udělat formou vlogu. Nebo takový kecando, je tady prostě ten problém, že na vlog nemám tak úplně technické možnosti momentálně a aby to vypadalo dobře, tak uvidíme. Budu se snažit, aby obsah převážil
nad formou, jestli mi rozumíte. A to je ono. Pokud se vám video líbilo, můžete mi dát like. Pokud se vám líbilo hrozně moc a chcete vidět i to další, dejte odběr. Pokud mě chcete něco vzkázat, dejte koment. A uvidíme se u dalšího videa. Pokud ne, tak se mějte fajn a čau.